Letos jsem cestovala po Norsku 6 týdnů sama. Nejdřív jsem byla skoro 2 týdny u Oslofjordu, pak 1 týden u Sognefjordu, ale nejkrásnější 3 týdny jsem strávila u Voldafjordu. V tomto domečku se senzační trasou a jedinečným výhledem. Tady zrovna v mlze. Když jsem měla nějaký kurz nebo termín, trávila jsem dopoledne na terase, taky proto, že se občas nechaly vidět sviňuchy. Učila jsem se norštinu, pak jsem učila, a když jsem měla padla, šla jsem na kratší túru v okolí. Jednou jsem musela přes tento vodopád. Tady jsem ještě doufala, že tam je most. Nebyl. Tak jsem musela udělat oheň a trochu vysušit boty a ponožky. Když jsem neměla chuť vandrovat, šla jsem na ryby. Letos jsem měla opravdu neuvěřitelné štěstí a jedla rybu skoro každý den. A když jsem neměla ani chuť vandrovat, ani jít na ryby, tak jsem nedělala nic. Četla jsem si, houpala jsem na houpačce a kula plány na příští volný den. Protože když jsem neměla žádný kurz, půjčila jsem si kolo a jela někam na celodenní túru a užívala si venku celý den. Když jsem se vrátila zpátky a měla chuť jít na ryby, tak jsem šla, protože tady v létě není nikdy úplná tma. Takhle to tady vypadalo o půlnoci. No prostě paráda. Takhle jsem si to tady užívala sama 6 báječných týdnů. A když přiletěl můj partner, začala v tomto smyslu, jen bez práce, naše báječná dovolená. Samozřejmě plná vandrů a ryb.